Tak ahoj, dneska máme, co máme vůbec za den, čtvrtek, jestli se nepletu, musím říct, ráno jsme byli zase u Tolí na kruhovém tréninku, byla tam s náma Káťa Průšová, bylo to super, pak jsem si odjel svůj trénink, dneska jsem měl 10 kol švihadla a 15 kol lapy, takže dobrý. A teď jsem tady byl se svým svěřencem, s Pajdou, teda s Ondrou, musím říct si, Lukáš, Ondra má plastovou nohu. Ondra, jenom se ti zeptám, jak se ti se mnou trénuje? Je to úplně super, ale ty vole, jak to zeblití, jo? Já jsem právě chtěl říct, proč jsem chtěl, aby Ondra řekl, protože spousta zdravých lidí sem chodí a zpravili učí ten trénink a já si myslím, že je to právě o tom, že ty lidi mají spíš na sobě máklo a mají chtít si sami sobě prostě udělat radost a tak. Takže teď jdeme na večeři, Ondra nás pozval, protože je Valentín a my ho máme rádi a za to ho nekopneme do té zdravé nohy, jo?